Jdu. Kreju. Jasné. Dvojka zbytku čistého leva. Děláme jim malé překvapení. A dostal bys hlavu. Já jsem dostal stehno. Eger. Let's go, bič. Já bych to zprava, ne? Vem to, kurma, chceš. Ty seš teďka velicí. Ty seš ten, co jde první. Jo. Já jsem ready. Ready. Go. Kryju. Jo? Víc doleva. Já jsem právě nevěděl. Já jsem právě nevěděl, kde se budeme rozdělovat, víš? Tam druhý velký strom. No, tak já jsem myslel, že to je tady ten. Bo tam se. Tady mám jeden velký strom, tady mám druhý velký. No, tady to je co? Nespomaluj. Neger, nespomaluj.